Herec Pavel Nový, kterého jste mohli vidět hrát ve více jak 120 filmech, si v červnu v Příbrami převzal cenu rytíře filmového pásu. Při této příležitosti jsme mu položili pár zvídavých otázek. Čekal jste, že dostanete tuto cenu? Já jsem tedy moc překvapený, protože původně to bylo vlastně mi inzerovaný tak, že tady pohovoříme hlavně o tom Otesánkovi, který se bude promítat, o Švankmajerovi a tak. Netušil jsem, že to bude takhle pojatý, jakože vlastně klubový představení filmový, a tak jsem velmi potěšen, že jsem dostal cenu. Ono je skoro nejvyšší čas, než umřu, abych ještě nějakou cenu dostal. Celý večer byl věnován filmu. Jak to máte vy a film? Chodíte na filmy do kina? Třeba i na ty svoje? No, některé filmy svoje jsem viděl, třeba Postavím dom zase strom jsem viděl několikrát, to nevím kolikrát. Viděl jsem S tebou mě baví svět 12krát a viděl jsem teď zrovna minulý týden hrubý sestřih nového filmu, který natočil Bohdan Sláma jako režisér, nepsal si scénář, ale upravoval ho, a to se jmenuje Krajina ve stínu. To bude velký překvapení, protože to je opravdu hodně silný biják. Takže to jsem viděl naposled. No a teď jsem byl točit pohádku. Valaši totiž si točí pro sebe svý filmy za svý prachy. A první byl Dědeček, nebo Děda, a teď se točí film, pohádka, která se jmenuje Největší dar. A oboje je vlastně takový valašský folklor. A je to nádherný. Já jsem viděl toho Dědu kdysi a řekl jsem, že chci hrát ve valašském filmu klidně i zadarmo. A už se stalo. Jsem rady gast. Na jaký film, ve kterém hrajete, nejraději vzpomínáte? Chcete říct nejradši? No, to je těžký. Máte všechny vlastně svoje děti rád, že jo? Mezi dětma neděláte velký rozdíly. Samozřejmě, že jsem natočil, právě jsme tady o tom mluvili, Na konci dálnice, takový divný slovenský film, ale měl jsem na začátku zvlášť Velikánskou kliku, Jakobisko, Bočan, Marie Poledňáková, nevím, koho bych ještě jmenoval, Vladimír Sýs, Balada pro banditu, že jo, kultovní biograf dneska už. A takový věci, takže to jsem měl docela na začátku své kariéry velkou kliku. No a teď ji mám zase na konci kariéry taky trochu. Říkal jste mi, že na některé filmy chodíte do kina se svojí manželkou. No to chodím většinou do kina se svojí manželkou. Cizí manželky spolu sebou nebereme. Byl některý film, který jste natočil, za který by vás manželka pochválila? Člověče, to nevím. Asi ne, ona zase, naštěstí my o tom doma nemluvíme, ale stoupnul jsem v ceně, když jsem si přines domů scénář na seriál Ordinace v růžové zahradě, tedy jedna, dneska už je dvojka, že jo, a ten první, tam jsem byl hodně na začátku, už, protože jsem měl kostýmerky, tam měly očíslované figury a já měl číslo 45. Takže já jsem tam byl asi po měsíci, nebo po půl druhém měsíci vysílání, jsem do toho vstoupil. A když jsem si domů přivez scénář, moje žena to viděla, říkala, ty budeš rád v ordině. Kurva, já jsem tak stoup v ceně. Moc děkuju televizi, která točí tuhle ten seriál, ovšem už točí, to už píšou jiný lidi, je to úplně o něčem jiným, ale to fakt jsem doma stoupil. No a když jsem dostal lva, tak to moje žena ho hned vystavila, aby příchozí vejda, jak říkal Verich, aby příchozí vejda ve výši zraku viděl toho lva, jen mu padne do oka. Takže to jsem taky stoupnul v ceně. Vy už jste to tady sice naznačil, ale co teď natáčíte? V čem vás diváci uvidí? Ausgerechnet právě jsem viděl ten hlavní sestřih, nebo hrubý sestřih filmu Krajina ve stínu. No a teď jsem byl včera, dneska jsem přijel z Valašska, kde hraju v té pohádce, která se jmenuje Největší dar. A budu tentokrát velmi poctěn, protože mojí manželku v příštím filmu bude hrát Iva Janžurová a moji dceru Ivana Chvilková. Ivanu Chvilkovou ta hrála v jednom filmu, ve kterém já jsem hrál takového zvláštního otce ze Žižkova.
tak tam hrála ona snad první ve filmu, tak teď se uvidíme od té doby poprvé, jako u práce, tak to se taky moc těším. No a chystá se zaprvé Krejzovi, seriály, že, ulice a tak dále, a já to odbývám, ale ono to je docela důležitý, a na Primě, ne, na Nově bude seriál, který bude o hasičích. Zatím se to jmenuje Hasiči, ale obávám se, že to bude časem jmenovat jinak. Nějak atraktivněji. A tak to je zatím všechno. No. Tak ono toho zrovna není málo. No a jsem spokojený. Hele, to je fakt dobrý. A ještě hraju nejenom v Ypsilonce, www.ypsilonka.cz, ale s Litvinovským divadlem hraju slavnou postavu v Lucerně, hraju vodníka Ivana, toho starého. Mladý už na to nevypadám. Hrál jsem s nima ještě už jedno představení, to se jmenovalo Mladé dámy, to byla americká konverzačka, a u Valšů a po světě hrajeme představení s Honzou Čenským a vlastně ve 4-5 lidech, to je anglická konverzačka, jmenuje se to Jdi a polib tetičku, aneb nikdo není dokonalý. No a v Přírodě jsme vlastně už dohráli, tady jsem hrál v Saturninovi doktora Vlacha. No to je tak v poslední době všecko a těším se, že se zase někdy uvidíme. Páček, Sledáček.